Testování okna Toyota Celica 5. generace. Na tom okně je vlastně potřeba důkladně mazat tady tyhle štěrbiny. Jedna, druhá. V těch štěrbinách vlastně jdou jakoby takový pružinový lánka. Můžeme si to představit, jako kdybychom vzali pružinu z tvrdého drátu a vlastně do ní dali nějakou prachovku. Tady je ta pružina blbě vidět. Tak, teď tam je. A ty pružiny jsou tady vlastně dvě. Jedna jde tady z levé strany přes část motoru, druhá jde z druhé strany, vyčekaně zase přes část motoru. Pod motorem dole je malá převodovečka a na té převodovce je něco jako bronzový kolečko, který je vlastně vykrojený, nebo jehož zuby jsou vykrojený do tvaru půlměsíce, takže vlastně jak se to kolečko otáčí, tak jedna pružina vlastně je tažena takto a druhá pružina je tažena takto. To znamená, že vlastně obě dvě ty pružiny jsou tažený dopředu nebo dozadu. Někde v těchto částech zde a zde jsou na konci těch pružin nainstalovány unašeče, takže díky tomu to okno vlastně může jet dopředu nebo dozadu. Toto okno na Celice má ještě tu vlastnost, že ono se umí vyklápět nahoru. To je vlastně dělaný ještě nějakou další mechanikou, takže když dáme up, okno vyjede nahoru. Můžeme nastavovat, jak moc má být nahoře, jestli tam chce malou škvíru, velkou škvíru, co chceme. Tady se to tak jako blbě ukazuje, protože to okno, jak není přimontovaný k té střeše, tak to tady v tom rámu pruží, takže to není takový úplně nic moc. Co je důležitý, je zde takový jakýsi růžový kolečko, je to vlastně schovaný tady pod tím plechem. A tady jsou vlastně dva mikrospínače a toto funguje jako jakýsi enkodér. Je zde taková miniaturní jednotka, řekněme, jenom s nějakou transistorovou logikou. A to okno vlastně ví, jaký může nebo nemůže udělat operace. Když se na to koukáme, ono to takhle krásně chodí. V tom je vlastně jakýsi ozubený kolečko, který se odvaluje a funguje to jenom jako čidlo. Toto okno konkrétní jsem měl uskladněno asi 10 let na půdě, kde byl prach, a protože tady zablblo to vyklápění nahoru, tak jsem vlastně to kolečko jenom sundal z něho ten kryt, prostříkal jsem to PTFE sprayem a krásně se to takhle rozchodilo. Toto okno máme připojeno už na dost jako vybitou baterii a je vidět, že jako nám krásně se hýbe, krásně klouže. Je to díky tomu, že to okno bylo teďka důkladně namazáno, takže okna mazat. Pokud je okno plně otevřeno a začneme zavírat, ono se to takhle zastaví v mezipoloze. Tu mezipolohu tady detekoval ten enkodér, je to schválně, je to nějaká bezpečnostní funkcionalita. Kdysi dávno si někteří lidi mysleli, že to je chyba, takže znovu ještě to zavřeme. Takže teď jsme zavření, otevřeme jenom výdech, výdech, zaklapnu to, plné otevření. Model 89 až 93.